Autorská čtení se v Klimkovické knihovně stávají oblíbenou tradicí. Při posledním setkání se čtenáři se dětem z Klimkovic představil Jan Opatřil, autor knihy Dobrodružství kapří kametlíka. Náš příběh o malém, velkém kapříkovi metlíkovi začal v jednom nehlubokém rybníčku, připomínajícím z dálky spíše velkou rozlitou kalužinu. Rybník byl zasazen v krásném prostředí Slezska. V krajině hustých, jeličnatých lesů, romantických vesniček a městeček, jako byly třeba Klimkovice, protkané sítí potoků a řek. Jan Opatřil pochází z Nového Města na Moravě, je ve znamení ryb, rád sportovně rybaří a v současné době studuje obor rybářství na Fakultě rybářství a ochrany vod v Českých Budějovicích. Knihy ho zajímaly již od dětství. V dětském věku mě bavilo strašně číst a zkoušel jsem to, co zažiju u vody na rybách, to jsem zkoušel napsat. Vznikaly z toho první povídky, který otiskl časopis rybářství, a to mě dodalo takovou motivaci, nebo takový náboj k tomu, abych zkusil napsat něco většího. K nápadu ho přivedla jeho sestra Venda, která metlíka vymyslela. Když jsem byl nemocný, psala a kreslila mi formou komiksu jeho příhody, abych se nenudil, píše autor na obálce knížky. Jeho sestra se podílela i na ilustraci knihy. Ilustrace jsem kreslil já, tu nejkrásnější titulní nakreslila moje sestra Venda, která vlastně dostala nápad o kapříkovi metlíkovi. Takže ona vymyslela jméno, vymyslela ten začátku děj a já jsem to potom akorát napsal. No. Hlavním hrdinou knihy je kapřík metlík. Děj se odehrává v přehradě, kam byl kapřík rybáři přemístěn z malého rybníčku. Je to pro něj úplně neznámé prostředí, v němž číhá plno nejrůznějších nebezpečí, ale kde má také kamarády, se kterými si užije mnoho legrace. Metlík se hned probudil a rozespale začal mžourat očima do černé tmy. Už podle zvířeného bahna poznal, že se něco děje. Zábavná forma autorského čtení se dětem ze základní školy líbila. Kniha je zaujala tak, že poslouchali se zatajeným dechem. Nechyběly ani soutěže. A co děti mohly vyhrát? Co jiného než rybičky. Moc se mi to líbilo, bylo tam hodně otázek a dobře se to vymyslelo. Nedávno vyšla kniha Dobrodružství kapříka metlíka 2, volné pokračování prvního dílu. Tentokrát se děj odehrává v řece. A proč autora láká zrovna tvorba pro děti? Protože mně se líbí takový ten bezstarostný svět, kde se nemusí řešit dospělý problémy. A kde by bylo prostor prostě pro lásku, přátelství, což jsou věci, kterých není nikdy dost a které jsou potřeba. A mě to bavilo z tady toho důvodu. Jo, že to je plný takový čistý, není to ještě zkažený těmi dospělýma, dospěláckýma různýma výmyslama. Ty jsi ten násadový kapr, ten, jak to jen bylo? Kapřík metlík, předušil ho metlík. Ano. Opravdu ti děkuji.